Babi, můžeš nám vyprávět svoji pohádku? Jo. Ráda, pojďte, děti. 1, 2, 3. Žili byli... Haló? Kde je babička? Ale já bez pohádky neusnu. 3 přísady. Ani o jednu víc, ani o jednu míň. Malou kočičku, obludné zvíře, pestrý pták. 1, 2, 3. Hej, jo! Nový animovaný film pro děti na motivy pohádkové knížky Arnošta Goldflama. Pohádky po babičce. Děkuju, broučku. Tvoje vyprávění mi vrátilo radost. V kinech od 6. listopadu.